přece jenom zajímavější. Mariana Zemaník, Josef Petolák. To je dvojice, která se chystá na svou jízdu v tuhle chvíli. Slovenská dvojice po barvním kole vyrovala na 17. místě. Ta ztráta byla více jak jedna vteřina. Byla to vlastně ta první dvojice, která ztrácela více než vteřinu. Ve světovém poháru si vedou zatím zdatně, náskok skoro půl vteřiny, tohle nevypadá vůbec špatně. Průběžné vedení s náskokem 36 sekundy, tohle vypadá dobře pro slovenské duo. Stále ještě teenageři mohou být se svým úvodním vystoupením ve světovém poháru spokojeni. V tuhle chvíli jsou totiž na čele a neskončí horší než 17.